Karolína Muchová podlehla na turnaji v Plzni Simoně Hejnové po setech 7-6, 4-6 a 3-6. Jak byste zhodnotila to utkání? Takhle jsem asi předvedla nejhorší výkon v téhle sezóně, takže asi bych to zhodnotila z mé strany hodně, hodně špatně. Překvapila vás soupeřka něčím? Překvapila asi mě ničím nepřekvapila. Dobře servírovala, ale já jsem hrála fakt špatně. Vy jste první set ještě dokázala urvat v tiebreaku, čím to, že jste si třeba tu psychickou výhodu nepřenesla do zbytku utkání? Nevím, nebyla jsem dnes v psychické pohodě a to se ukázalo jen na celém zápasu. Měla na to vliv třeba i počasí, pak začalo pršet ve třetím setu? Nemyslím si, měli na to vliv jiné věci. Jaké teď máte další plány tenisové? Příští týden budu hrát 25 v Německu a dnes vlastně uvidíme, jestli se dostanu na kvalifikaci, jestli tam pojedu nebo ne. Jo, dobře, díky.